房間呢，結構シェバー、マイエラーネボ、ウェクスター、タク、テトビデジー、ワスネセイムウィチスティータフ、ウォロミゲストディスウィチータフ。Je to byl pragmatický obrat, kterýhož jsem byl svědkem a byla to jedna z velkých škol pro mě osobně v Evropském parlamentu. Že sice častokrát se mluví o těch ekologických věcech, asi nikdy, že o obraně průmyslu, ale vždycky tam jde o peníze, trhy, zájmy. Jak říkám, Evropská unie není ani peklo, ani ráj, ale vždycky tam jde o tyto věci. Peníze, trhy, zájmy. Tak o to důležitější, aby tam dobře naši představitelé lobovali. Teďko právě, jak jste nakousl problematiku jaderné energetiky, tam právě se může stát taková věc, že aby se vyčistil ten trh, protože Němci řekli jádro ne a budou prý na nás tlačit, aby my jsme také vystoupili z této progresivní koncepce energetické, takže se tam mohou vytvořit taková pravidla. Tak Němci měli 17 jaderných elektráren. Zavřeli jich 8. Angela Merkelová reagovala na nějaké průzkumy veřejného mínění, ale nekonzultovala to s nikým. A no, ten důsledek je pro všechny hráče na tom středoevropském teritoriu problém. Protože my v současné době dodáváme nějakých 15 2 000 MW každý den, Francouzi 3 000 MW a Německo nemá vysokou napěťové spojení mezi severem a jihem země. A takže to ženou přes Francii a přes nás. A u nás, kdyby to přesáhlo 2 000 MW ty transfery, tak to znamená, že se budeme nuceni odpojit od německé sítě a pak nebudeme moci dodávat tu energii, kterou před nás transferují, ale ani tu naši. Že pro nás by to znamenalo poškození vlastní sítě. Čili v tom případě nastane v Německu blackout neboli výpadek. V Německu. Tak jsem se informoval, ptal jsem se komisaře Oettingera, zda je pravda, že Německo nemá dodnes ani územní rozhodnutí, které se týká těch vysokonapěťových spojů. On mi potvrdil, že to tak je, že to bude trvat 10 až 12 let. Když jsem tedy byl v šoku, tak mi řekl, že Německo má 3 instanční rozhodování a že ale Angela Merkelová se snaží, aby to zajištění právě toho územního rozhodnutí trvalo 5 let. Je to chce tedy výrazně zkrátit. Takže si dovedete představit, do jakých křečí se dostane energetický trh. Je naprosto nemyslitelné, aby naše země nebo Francie realizovala odchod od jádra. Německo chce nainvestovat 20 miliard eur do energetických projektů a to zase budou obnovitelné zdroje. No a bude to také samozřejmě, budou to plynové elektrárny, protože plynové elektrárny mají nejkratší cyklus přípravy. 3 roky. Uhelná má 7 let a jaderná elektrárna 15 let. Takže to znamená, ještě se zvýší závislost Německa na ruských dodavatelích. Rusko je momentálně na druhém místě na světě, pokud jde o těžbu plynu. Kleslo na druhé místo, protože Spojené státy zavedly inovaci, zavedly vlastně ten břidlicový plyn, shale gas. No a i když tedy ekologové jsou velmi nespokojení, protože ty husté vrty poškozují životní prostředí. Přesto tedy to znamenalo zvýšení těžby, velmi skokové zvýšení těžby, takže
Nicméně největší zásoby plynu na světě má skutečně Ruská federace a do budoucna váha ruského plynu na ruském trhu bude růst. Takže je to trošku paradoxní, že hodně se mluvilo o takzvané evropské bezpečnosti, energetické nezávislosti a podobně, a rozhodnutí vlastně Německa zvyšuje závislost na ruském plynu a zároveň ohrožuje celý energetický trh v Evropě tím, že ho destabilizuje. No tak orientace na obnovitelné zdroje je problém, protože samozřejmě ty obnovitelné zdroje mají různou podobu. Třeba Spojené království plánuje výstavbu vodních parků na severu Anglie, na Volném moři, v Severním moři, u Newcastle. Tam v roce 2025 by to produkovalo, dejme tomu, pětinu britské spotřeby elektrické energie. Ty větrné parky mají tu výhodu, že tam se dá regulovat výkon, tím, že se určitá část odpojí nebo zapojí podle toho foukání větru. A v Severním moři, třeba v Dánu, taky už je pětina do spotřeby je pokrytá větrnými elektrárnami a tam ta expozice větrům je veliká, účinnost je kolem 30%. Na severu Německa dejme tomu 15-18%, v našich podmínkách je pod 10%. U nás vlastně větrná elektrárna pracuje v průměru 1800 hodin za rok. Takže, ale jsou některé novinky právě v té oblasti těch obnovitelných zdrojů, které nás zajímají. Třeba americká firma Joule Unlimited se pokouší podle zpráv v odborném tisku o přímou produkci dieselu na základě manipulací s bakteriemi. Cyanobakteria údajně potřebuje k produkci dieselu jenom oxid uhličitý, slunce, vodu, vzduch. Takže to je... A separuje si dokonce sama ten diesel. Takže jiná firma, LS9, ta zkouší vlastně experimentovat se známou bakterií Escherichia coli. A to už má výhodu, že je to velmi dynamicky rostoucí organismus, množící se organismus. No, se musí, jak bych to řekl, nějak jednodušně přikrmovat. No, ale faktem je, že třeba ta firma Joule Unlimited už chce v příštím roce zkusit zkušebně produkci asi 200 milionů litrů. Což by byla revoluční změna, kdyby bylo možné na tomto cestou produkovat diesel. Bylo by to přece jenom něco jiného, než když se pro tyto účely používá řepka olejná, nebo když se používá pro bioetanol obilí, nebo třeba palmový olej a tak dále. Já si myslím, že to je věc, která má větší perspektivu. No a samozřejmě velká možnosti skýtá moře, využití třeba přílivových elektráren. Portugalci v tomto směru jsou velmi aktivní, Francouzi, Britové také. Ten potenciál je velmi značný. Pro nás, kteří nemáme řeky, které by měly větší energetický potenciál a mají velmi plochý profil, tak to moc nadějné není, protože u nás vlastně vodní elektrárny dělají 1% výkonu v tom dlouhodobém průměru a když jsou špičky a všechno pustíme, tak můžeme dosáhnout 4%. Vltavu už jsme využili v dobách. Ale pro nás je skutečně určité věci dělecký tady biotechnologie a samozřejmě jádro. A co říkáte myšlence Pavla Hojdy, fotovoltaika nikoliv na ornici, na ohné půdě, ale na orbitě, Japonci, Američané také na tom pracují. To je myšlenka, o které se mluví hodně. A jinak samozřejmě fotovoltaika má v těchto podmínkách omezené možnosti. Je v našich českých podmínkách ta fotovoltaická elektrárna pracuje 500 hodin za rok. A mezi paradoxy Evropské unie patří to, že mají třeba Švédové dvakrát tolik těch fotovoltaických elektrán proti Španělsku. Tak to jsou paradoxy. To jsou ty paradoxy. Jak by řekl klasika.
to jsou ty baronci. Vrátíme se do Bruselu, trochu odbočnou od energetiky. Co můžeme čekat v nadcházejícím roce do příštích prázdnin od Evropského parlamentu? Bude velký boj vlastně o e-governance, o to, o ten prohloubení toho paktu růstu a stability. Pak na koordinaci národních rozpočtů a samozřejmě budou diskutovány i některé věci, které se týkají třeba dohledu nad finančními trhy. Celá bez zájmu tisku proběhla diskuse o krátkodobém prodeji těch derivátů, takzvané shortování, jak se tomu říká v hantýrce. Tak samozřejmě máme zájem, aby byla pevná pravidla v tom obchodování s deriváty. Deriváty nejsou záležitost, možná by nikdo ode mě čekal, že jsem nepřítel právě těchto nových instrumentů finančních, nejsem, protože tyto finanční instrumenty poskytovaly v normálních nekrizových dobách vlastně likviditu, při klesající míře úspor a zdrojů běžných, který vlastně to byla velká pomoc, ale problém je v tom, že tam je důležitá důvěra na těch finančních trzích. A když není důvěra, tak není finální kupec. A těch finančních derivátů je dneska celosvětově pětkrát víc, než je světový hrubý domácí produkt. Takže se nelze divit, že velký investor Warren Buffett je nazval finančními zbraněmi hromadného ničení. No a tak samozřejmě ta regulace finančních trhů bude další velké téma. Stejně jako podpora průmyslu v době krize, různé instrumenty právě pro adaptaci těch evropských průmyslových sektorů. Ochrana spotřebitelů, to je naše častá agenda. Málo kdo ví třeba, že se vrátilo díky Evropskému parlamentu asi 1 000 000 čínských aut z evropských trhů, 19 milionů hraček, že se každý systematicky zabýváme třeba dovozy textilu a bot a podobných věcí z těch různých rozvojových zemí. Tak je to věc, která je velice důležitá. No a samozřejmě budeme teda i sledovat ty pro dlouhodobé projekty energetické, jako je Nabucco, South Stream, Nord Stream. Důležité je, aby vždycky byl zachovaný nějaký reálný střízlivý odhad v té problematice. Třeba dneska je jasné, že bez ruského plynu, tak Nabucco nemůže vlastně plnohodnotně fungovat. Když jste jmenoval některé ty očekávané rozhodnutí nebo ty diskuze, tak už je tady nějaký vějíř nástrojů a diskuzí téma, které se týkaly z té hospodářské krize, ať už to bude daňové ráje, nebo to teda bude kontrola. Zatím jsme nedokázali zlikvidovat daňové ráje ani na území Evropské unie. To je co říct. Ochota není. Lidi, že já si někomu vyhovují. Většinou se politice nic neděje bez zájmu. Já si myslím, že tady vždycky budou rozpory mezi jednotlivými členskými zeměmi. Třeba taky jsou velmi aktivní třeba ty ostrovy, které jsou na Lamanšském kanálu, tak jsou velmi aktivní k tomu, aby si je zachovali. No ale pokud tam budou nasměřovány penězovody od daňovníků, tak to asi nás to nebude těšit, evropské občany, když tam budou mizet peníze a odtud budou vystřelovat tu do Asie, tu do Afriky, tu do Ameriky. Vlastně i na těch burzách je hodně právě těch spekulativních pohybů. Mluví se hodně o různých formách, třeba Tobinovy daně, která by měla zdanit vlastně ty spekulativní spekulativní operace. Asi životnost kapitálové investice třeba na londýnské burze je v průměru tak týden.
85% říká momentálně, 85% vlastně všech investic jde do té spekulativní oblasti. Jenom asi 15% do oblasti výrobní, produktivní. To se nenajíme. Nicméně logika kapitálu, logika kapitálového pohybu je taková, že bez tohoto spekulativního kapitálu prostě fungovat nemůže. I to jsou prostě politické výkřiky, že to zregulujeme, že to ustřihne křidelka. Dokonce mluvil Martin Schulz, šéf sociálně demokratické frakce, že vlastně je potřeba skrotit tuto šelmu a spoutat ji. No ale tak to jsou výkřiky, které neodpovídají tomu, jaká je vnitřní logika na pohybu toho systému. Taky bylo téma ratingové agentury. Evropa si chce udělat nějakou svou takovou vstřícnější? Právě to je problém, o tom mluvil hodně, to už vlastně v čase prázdním. Mluvil o tom Barroso, že vlastně ničí ty jednotlivé členské země ratingové agentury. My jsou vlastně tři, ty klíčové agentury jsou v Americe, Standard & Poor's, Fitch a Moody's. No a vlastně ty jsou velice neprůhledné, jejich rozhodování nemá objektivní kritéria. Přitom v samotných Spojených státech do dneška podstatně bankovní sektor plně nebyl tedy podřízen kritériím těch bazilejských dohod. Basel I, Basel II, teď už je i Basel II. A samozřejmě podstata věci byla v tom, že už za velké krize Franklin Delano Roosevelt, když zkrachovali prostě stovky bank, tak aby se to neopakovalo, tak rozdělil bankovními zákony ty klasické úvěrové operace, spořitelní operace a bankovní operace, aby to nemohlo vlastně splynout. No a za Ronalda Reagana v 80. letech došlo vlastně k tomu, že došlo k fúzi těchto typů operací, že vlastně vznikly jakési finanční supermarkety, bychom řekli. No, takže, no a byla velká víra v ty nové modely, když každý model, jak říkal Jakob Arnoldi, je o tom napsal dvě knihy, tak vlastně každý model ochuzuje realitu. A když to nevíme, nejsme schopni korigovat vlastně ty odchylky toho modelu od reality, tak vlastně si zakládáme na velký průšvih. Ty modely do značné míry vytvářely víru v bezkrizový budoucí vývoj kapitalismu a těch finančních trhů. Absolutně vlastně, racionalita trhů. To se datuje od roku 73, kdy Myers, Coles a Fisher Black dostali Nobelovu cenu za právě tu teorii finančních derivátů a někdy v 76. byla už vlastně první burza v Chicagu otevřená, která se týkala právě finančních derivátů. Takže to je věc, kde je třeba opravdu vědět, že to je velmi dobrý nástroj na poskytování likvidity, ale nástroj, který musí být hlídán, musí být prostě podroben určitému dohledu. A jak ten dohled by mohl fungovat? Konkrétně, jak si ho představit? Já si myslím, že to může fungovat v podstatě jedině v nějakém širším rámci, že ta platforma Evropské unie, že by mohla fungovat jako v podstatě přirozená základna v tom našem prostoru, ale vlastně my jsme limitováni možnostmi, které vlastně má Evropská centrální banka. Evropská centrální banka, ale je to tak, že vlastně normální měna má v podstatě dva pilíře. Pilíř číslo jedna je monetární politika. Pilíř číslo dvě je fiskální politika. Ale fiskální unii, tedy unii daňovou, nemáme. To si střeží vlastně ty národní státy. Vlastně takže tohle bylo
byl prý jenom jeden pilíř, vlastně to byla monetární politika a vlastně si přísná monetární politika vlastně vedla k politice drahých peněz, což podvazovalo růst. A byl pokus vlastně překlenout to, že tady chybí ten druhý pilíř, překlenout tím, že se přijal pakt růstu a stability, který se teď prohlubuje vlastně v tom balíčku těch šesti zpráv o e-governance. No ale ukázalo se, že vlastně to samo, že to nestačí, že v podstatě ta harmonizace uvnitř Evropské unie je velice komplexní, složitý a dlouhodobý proces. Můžou to námi uvažované eurobondy? Nebo nakolik tomu můžou pomoct? Eurobondy můžou poskytnout nové zdroje. Ale jde o to, aby tato možnost nebyla zneužívána. Protože prostě fiskální disciplína je záležitost, která se vyskytuje velice řídce a já jaksi s úctou vzpomínám na to, že v době, kdy všichni kolem měli velkou euforii z různých úvěrových nabídek, tak doktor Lubomír Štrougal jako tehdejší předseda federální vlády tuto euforii odmítl, choval se velmi střízlivě a věcně a republiku držel jako spolu se svými kolegy jako finančně stabilizovaný stát. Což tedy jeho následovníkům se nedaří. Možná to nevíte, hovoříme s Miloslavem Razdorfem, europoslancem, ale sleduje naše denní dění. Nám tady posílil pan ministr financí Kalousek složenky, důchodcům a podobně, to víte. Takže to se dostalo i do Bruselu, tato kuriozita. To bylo srdeční příhody, ale jako faktem je, že když nic jiného, minister Kalousek má sice občas takový zvrácený, ale přece jenom smysl pro humor. Chtěl bych tedy věřit, že přece jenom, když říkají, že to je vláda rozpočtové odpovědnosti, že se tak i začne chovat a že si rozpočtovou odpovědnost přestanou vykládat pouze jako provětrání peněžek spoluobčanů. To jste optimista. To závisí na nás všech, to závisí na činnosti opozičních politických stran, na odborech a vlastně na všech občanech České republiky. Protože vlády jsou ty plachetnice a vůle občanů je ten vítr do těch plachet. Když není ten vítr, tak prostě ta loď stojí. Ta loď stojí na tom černém moře. Takže bez lidí se ekonomika dělat nedá. Já když jsem přišel kdysi na prognostický ústav, tak jako jsem si připadal jak na cvičení generálního štábu. Prostě ekonomové se mezi sebou bavili asi tím stylem, že tady prostě to bude strategický průlom, tady jako nasadíme tolik miliard a jako tohle je opravdu klíčový manévr. A tady to je úzké místo, kde prostě musíme mobilizovat rezervy a tak dále. A tak jsem to poslouchal a tak jsem se ptal, a co lidi? A jak lidi? Co? No to jsem mu prostě říkal, že bez lidí se ekonomika dělat nedá. Nedá. Prostě to není neosobní proces, kde vlastně lítají rovnice, ale ekonomika je záležitost, kde samozřejmě jsou ve hře objektivní procesy, ale především ji dělají lidé, kteří mají nějaké sklony, nějaké tendence, nějakou vůli a samozřejmě jejich složitým křížením vzniká právě ten objektivizovaný proces. To z vás hovoří to, že jste ten členem té meziskupiny pro sociální ekonomiku? Ne, tak samozřejmě to je další téma, které by bylo zajímavé, protože Evropský parlament přeje sociální ekonomice. To je, v západní Evropě jsou země, kde třeba pětina hrubého domácího produktu pochází sektorem sociální ekonomiky. Mluví se i o solidární ekonomice, to je další věc. Je dokonce celá
celý vějíř těch alternativních ekonomik. A jsou tam knížky. A třeba v Lutychu v Belgii je specializované pracoviště, které se tomu věnuje. No, ale v České republice v podstatě jsou dva lidé, kteří složitě a pracně prorážejí cestu té sociální ekonomice, to je Martin Potůček a Marie Dohnalová. Marie Dohnalová má několik knížek vlastně vydaných na této oblasti a je to opravdu věc, na kterou mnozí pohlížejí s určitou záští. Takže stačí slovo sociální a už se nikomu teda neježí, neží v hlubě. Ale kam to může vést, taková zášť vůči sociální ekonomice vůbec vůči lidem vlastně v podstatě, tak to vidíme na Islandu. Island tam... Island je moje milovaná země. Takže musím říct, že Island, kromě toho, že má krásnou přírodu, tak má taky nádherné lidi. Já jsem neviděl jinou zemi, kde by se nekradl. Kde lidé nezavírají své byty a domy, kde vlastně viděl jsem rozvodněnou řeku, kde přišli dva řidiči proti sobě, zjistili, že těmi auty nepřejedou, tak přebrodili řeku někde v půlce, si vyměnili klíčky a odjeli každý opačným směrem s tím, že si to někdy v budoucnu prostě zase vrátí a vymění. Musím říct, že jsme s rodinou byli někde na nějakém koupališti, to městečko, spíš vesnice, se jmenovala Vík, měla málo obyvatel, 100, 150 možná, ale měli tam banku, poštu, prodejnu a taky nádherné termální koupaliště. A tak se manželka mi říká, no tak se zeptej tady na to, jestli tu mají nějaké ty schránky na osobní věci, tak jsem se zeptal té správkyně koupaliště a tam říká, co? Vážila se nechápavě. To si nechte tady jako velevečka. To tam se opravdu nekrade. V Reykjavíku mnoho let byla prázdná věznice, byl tam bílý prapor. A že tam nikdo prostě není zavřený. A jako Islanděni mají vysokou úroveň kultury, umění. Mají vlastně literaturu, symfonickou muziku, mají divadlo, vydávají kvalitní literaturu. Já jsem mě do obrysu kmene dokonce i nějaké verše přeložil od Isaka Hendersona. A mají i kvalitní kinematografii. Teď vlastně já jsem si koupil právě některé ty filmy od Rafina Gunnlaugssona a Baltazara Kormákura, takže to jsou, jako já jsem viděl řadu islandských filmů a žádný z nich nebyl hloupý. Takže to je moje oblíbená země. Vlastně 300 000 Islandů má kompletní kulturu. A takže se sympatiemi pohlížíte na to, o čem nás tady bohužel příliš Česká televize neinformuje, islandská cesta. Já jsem viděl, přátelé, na demonstraci, jsem si říkal, že přeci jenom občané jsou vynalezaví. Transparent, vy nás strašíte Řeckem, my vás Islandem. Protože na Islandu samozřejmě občané požadují odpovědnost politiku. Odpovědnost. Aby nebyli beztrestní, když udělají věc, která znamená vyplundrování státu. No a samozřejmě teď se jedná o vstup Islandu do Evropské unie. A já mám určité obavy. Například, že kriminalita naroste tím otevřením. A samozřejmě jsou i určité oblasti, které se týkají bydlení. Opět naši zelení přátelé kritizují Islanděny, že mají málo větrných elektráren, že geotermální energie není obnovitelný zdroj. Přitom teda jsem viděl třeba geotermální elektrárnu, která byla asi 40 km od Reykjavíku a navrtali vlastně ten řez do hloubky 1500 metrů a vlastně využívali tu energii tepelnou k ohřevu vody a měli teplovod 40 nebo 37 km do Reykjavíku, to je vlastně